Žehlila jsem si šedivé kalhoty a bílou halenku, kterou jsem si koupila před měsícem speciálně na Tomášovy narozeniny. V 62 letech jsem už dávno přestala sledovat módu, ale vždy jsem se snažila vypadat upraveně. Synovi 50 měly být velkou oslavou. Tomáš o tom mluvil celé týdny. Velká party v novém domě, všichni přátelé, rodina, důležití lidé z práce, nový dům. Při té myšlence jsem se ironicky usmála. Vila za 12 milionů, ze kterých jsem zaplatila 5 jako půjčku, kterou mi Tomáš s Klárou nikdy nevrátí. Stejně jako předchozí půjčky na auto, na podnikání, na vzdělání vnuků. Podívala jsem se na hodiny. 5:30 večer. Oslava měla začít v 7. Ještě jsem měla 1,5 hodiny. Stála jsem uprostřed obývacího pokoje, kde každý kousek nábytku vyprávěl nějaký příběh. Fotografie s Petrem u Vltavy. Malý Tomášek s prvním školním vysvědčením. Veronika a Jakub při maturitě. To byly časy, kdy se všechno zdálo jednodušší. Můj pohled se zastavil na Petrově fotografii. Co by teď řekl? Uplynulo 15 let od jeho smrti a já si s ním stále mentálně povídám. Jano, nedovol, aby si na tebe někdo sednul, říkával vždy. Petr měl pevná pravidla, i když šlo o našeho vlastního syna. Já bohužel ne. Telefon na stole zazvonil. Zpráva od Tomáše. S úsměvem jsem sáhla po brýlích, zvědavá, co mi píše. Možná se ptá, jestli potřebuji odvoz, i když v posledních letech už taková nabídka přicházela jen zřídka. Mami, je mi to líto, ale na oslavu přece jen nepřijď. Klára má jiné představy o hostích. Oslavíme to jindy, jen my. Přečetla jsem si zprávu znovu a pak ještě jednou. Srdce mi sevřelo jako v kleštích. To nemůže být pravda. Ne od mého syna. Tomáš celé týdny mluvil o tom, jak důležité je, abych tam byla. Jak chce, abych poznala všechny jeho nové obchodní partnery. Telefon znovu zavibrovoval. Další zpráva. Nesnaž se přijít. Klára nechce žádné trapasy. Máš starý vkus a jejím kamarádkám by to bylo nepříjemné. Ruka mi začala třást. Starý vkus? Trapasy. To jsou slova mého syna, chlapce, kterého jsem vychovala sama po Petrově smrti, kterému jsem zaplatila vysokou školu, první auto, svatbu, firmu, dům. Pomalu jsem se posadila do křesla, stále svírající telefon, jako bych tím udržovala poslední spojení s realitou. Vzpomínky mi letěly hlavou. Malý Tomášek, jak pláče první den ve školce. 15letý Tomáš, jak se rozpačitě ptá na rady ohledně děvčat. Dospělý Tomáš, jak mi s nadšením představuje Kláru. A teď tahle zpráva. Chladná, odcizující, zraňující. Byl to náhlý nápad, nebo si to se mnou plánovali už dlouho? Kolikrát o mě mluvili za zavřenými dveřmi? Kolik úsměvů bylo falešných? Kolik pozvánek bylo nucených? Můj pohled spadl na složku na stole. Lesklá brožura developerské společnosti, jejich nová vila v Průhonicích. 3podlažní dům s bazénem a terasou s výhledem. Dům, na který jsem před 2 lety poslala 5 milionů korun jako zálohu. Mami, to je investice do budoucnosti, říkal tehdy Tomáš. Místo pro rodinná setkání. Tvůj pokoj bude taky. Můj pokoj. Hořce jsem se zasmála. Zřejmě ten pokoj právě zmizel. Vzpomněla jsem si na den, kdy jsem s Tomášem byla v bance. Manažer se na mě díval s špatně skrývaným překvapením, když jsem podepisovala dokumenty. Jste si jistá, paní Nováková? Je to značná částka. Byla jsem si jistá. Petr mi zanechal dost, abych mohla pomoci našemu synovi. Bylo to správné, ne? Pak přišly další investice. Nové auto pro Tomáše, bezpečnější pro jízdy s dětmi, soukromá škola pro Jakuba. Chlapec má specifické vzdělávací potřeby. 500 000 na Tomášovu firmu. Tenhle projekt určitě vyjde, mami. Renovace kuchyně, o které Klára snila. Zaslouží si pohodlí po všem, co dělá. Pokaždé jsem vytáhla šekovou knížku. A pokaždé to připadalo jako správná věc. Co jsem za to dostala? Vzácné telefonáty, formální návštěvy o svátcích a teď tahle zpráva. Pomalu jsem vstala a přešla k sekretáři, který jsem zdědila po matce. Horní pravá zásuvka, kde jsem měla všechny finanční doklady.
Úhledně uspořádané složky s účtenkami, bankovními výpisy, šeky. Složka označená Tomáš byla nejsilnější. Otevřela jsem ji a začala procházet dokumenty. Šek na 500 000 na podnikání, které Tomáš po 8 měsících opustil. Účtenka za kurzy pro Kláru. Faktura za opravu střechy jejich předchozího domu. Jakubovo pojištění na auto. Kolik věcí jsem za ty roky zaplatila? Kolikrát jsem pomohla, podporovala, zachraňovala a k čemu? Aby mi zakázali vstup do domu, který jsem zaplatila. Telefon znovu zazvonil. Tentokrát to nebyl Tomáš. Veronika, moje vnučka. Babičko, přijdeš dnes večer na táťkovi narozeniny? Těším se na tebe. Ruka mi visela nad klávesnicí. Veronika byla vždycky jiná, upřímná, laskavá. I když její rodiče a bratr zapomínali, že existuji, ona si našla čas zavolat, zastavit se, zeptat se, jak se mám. Pomalu jsem napsala. Miláčku, zdá se, že tvoji rodiče rozhodli, že bude lepší, když zůstanu doma. Poslala jsem to. Za pár sekund přišla odpověď. Cože? Proč? Táta celý týden říkal, že tam musíš být. Veronika tedy nevěděla. Představila jsem si ji, jak teď někde v tom novém domě stojí zmateně. V domě, který jsem zaplatila. Můj pohled se znovu vrátil k složce. Všechny ty roky jsem si myslela, že si kupuji lásku a respekt rodiny. Ale jak se ukázalo, pouze jsem si pronajímala jejich čas a pozornost. A ta nájemní smlouva právě vypršela. Zvedla jsem telefon a vytočila číslo své banky. Po několika zazvonění se ozvalo zdvořilý ženský hlas. Dobrý večer, Komerční banka. Jak vám? Mohu pomoci? Dobrý večer. Jmenuji se Jana Nováková. Chtěla bych konzultovat některé pravidelné platby z mého účtu. Jak jsem odpovídala na bezpečnostní otázky, v mé hlavě se formoval plán. Jasný, nelítostný, spravedlivý. Děkuji za potvrzení, paní Nováková. Co přesně pro vás mohu udělat? Chci zrušit všechny automatické platby a převody ze všech mých účtů. Úplně každý. Nastala krátká pauza. Všechny platby, paní Nováková. Máte jich poměrně dost. Ano, všechny. A potřebuji také odvolat plnou moc, kterou jsem dala svému synovi Tomáši Novákovi. Rozumím. Cítila jsem lehký zmatek v jejím hlase. To je značná změna, paní Nováková. Možná byste měla přijít osobně do pobočky pro detailnější. Zítra ráno přijdu a podepíšu všechny potřebné dokumenty. Přerušila jsem ji, ale potřebuji, aby proces začal ještě dnes. Je to možné? Další pauza. Ano, můžeme dočasně pozastavit všechny platby až do vaší návštěvy pobočky. Budeme ale potřebovat váš podpis pro úplné zrušení. To je skvělé. Pozastavte všechno hned teď. Zatímco něco psala do počítače, dívala jsem se na Petrovu fotografii. Měl si pravdu, miláčku. Nemůžeš dovolit, aby si na tebe lidé sedli, ani když jsou to tvoje vlastní děti. Hotovo, paní Nováková. Dočasné pozastavení aktivováno. Máte celkem 127 pravidelných plateb a převodů, které jsou všechny blokovány do vaší návštěvy pobočky. Netušila jsem, že jich je tolik. 127 způsobů, jak jsem podporovala svého syna a jeho rodinu. Děkuji. Zítra budu tam, až otevřete. Položila jsem telefon a cítila jsem podivnou úlevu. Jakoby ze mě náhle spadl těžký batoh, který jsem nesla celé roky. Telefon znovu zavibrbil. Tomáš. Neobtěžovala jsem se odpovídat. Místo toho jsem napsala krátkou zprávu. Pak si všechno plaťte sami. Nashledanou. Parazite. Můj prst zaváhal nad tlačítkem odeslat. Byla jsem připravená obrátit stránku, zničit křehký kus, který jsem tolik let podporovala svými penězi a trpělivostí, ale nebyli to oni, kdo to zničili první. Odmítnutím mi i základní respekt, tím, že rozhodli, že už mě nepotřebují, dokonce ani v domě, který jsem zaplatila. Stiskla jsem odeslat a pak telefon vypnula. V tichu mého obývacího pokoje jsem najednou cítila podivný klid. Poprvé po letech jsem udělala něco ne pro svého syna nebo jeho rodinu, ale pro sebe. A bylo to osvobozující. Ale v zápětí mě něco napadlo. Tomáš má dnes narozeniny. Velkou oslavu. Všichni tam budou. Všichni důležití lidé z jeho života. A já jsem ta, která ho vychovala. Ta, která mu umožnila všechno, co má.
Proč bych měla sedět doma a litovat se? Pomalu jsem se usmála. Nový plán se rodil v mé hlavě. Odvážnější, riskantnější, ale spravedlivější. Podívala jsem se na hodiny. 18:15. Ještě měla čas. Vrátila jsem se do ložnice a znovu si prohlédla šedivé kalhoty a bílou halenku. Ne, dnes ne. Otevřela jsem skříň a vytáhla tmavě modré šaty, které jsem si koupila před lety, ale nikdy neměla odvahu nosit. Klára vždy říkala, že jsou příliš nápadité pro můj věk. Dnes byla dokonalá příležitost. Oblékla jsem si šaty, upravila vlasy, nanesla rtěnku. V zrcadle se na mě dívala žena, kterou jsem dlouho neviděla. Odhodlaná, silná, připravená. Vzala jsem si kabelku a ještě jednou se podívala do složky s finančními dokumenty. Vytáhla jsem několik klíčových dokumentů, smlouvu o půjčce na dům, výpisy z účtu ukazující všechny převody Tomášovi, kopii plné moci, kterou jsem mu dala. Všechno jsem to dala do kabelky. Pak jsem zapnula telefon. Bylo tam 11 zmeškaných hovorů. 6 od Tomáše, 3 od Kláry, 2 od Jakuba, ani jeden od Veroniky. Ignorovala jsem je všechny a zavolala si taxi. Kam, paní? Zeptal se řidič, když jsem nastoupila. Dala jsem mu adresu Tomášovy nové vily v Průhonicích. Během jízdy jsem přemýšlela o tom, co udělám. Část mě chtěla otočit auto a vrátit se domů. Starý zvyk. Nespůsobovat problémy. Nekazit radost. Ale proč? Kdo kazil moji radost? Kdo mi způsoboval bolest? Když taxi zastavilo před velkou bránou s číslem 47, viděla jsem příjezdovou cestu plnou luxusních aut. Mercedes, BMW, Audi. Život, který jsem pomohla financovat. To bude 450 korun, řekl řidič. Zaplatila jsem a vystoupila. Na chvíli jsem jen stála před bránou, poslouchajíc zvuky hudby a smíchu zevnitř. Můj syn slavil 50 a já tam neměla být. Stiskla jsem zvonek. Po chvíli se ozvalo. Ano? Klářin hlas. Napjatý, kontrolující jako vždy. To jsem já, Kláro. Jana. Ticho. Pak. Jana, Tomáš ti řekl. Vím, co mi řekl. Přesto jsem tady. Otevřete, prosím. To není dobrý nápad. Máme tady hosty. Vím, jsem jeden z nich. Otevřete bránu, Kláro. Nebo mám zazvonit u sousedů a zeptat se, jestli mi ji otevřou. Další ticho, pak bzučení zámku. Brána se pomalu otevřela. Šla jsem po dlážděné cestičce ke vchodu. Dům byl nádherný, moderní, velký. 5 milionů jsem na to dala. A tohle byla poprvé, co jsem ho viděla zblízka. Dveře se otevřely ještě předtím, než jsem došla. Klára stála ve dveřích v elegantních černých šatech, dokonale nalíčená, s nuceným úsměvem. Jano, opravdu bys neměla, prošla jsem kolem ní dovnitř. Vstupní hala byla plná lidí. Konverzace, smích, cinkání sklenic. Všichni elegantně oblečení, všichni očividně bohatí a úspěšní. A pak jsem se objevila já. První, kdo mě viděl, byl muž v šedém obleku. Jeho oči se rozšířily. Pak žena vedle něj. Pak další a další. Konverzace začaly umlkat. Jedna po druhé. Jako vlna ticha se šířící místností. Všichni se na mě dívali. A pak jsem viděla Tomáše. Stál uprostřed obývacího pokoje, sklenice šampaňského v ruce obklopený skupinou lidí. Když jsem vešla, jeho obličej stuhl. Pomalu jsem prošla davem. Lidé ustupovali, tvořící mi cestu. Nikdo nemluvil. Mami? Tomáš konečně promluvil, když jsem se k němu přiblížila. Jeho hlas zněl napjatě. Co tady děláš? Přišla jsem ti popřát k narozeninám, Tomáši, řekla jsem klidně. Hlasitě dost na to, aby mě všichni slyšeli. Konečně mě to je tvůj 50. Důležitý milník. Klára přispěchala k němu, položila mu ruku na rameno. Jano, myslela jsem, že jsme se dohodli. Vy jste se dohodli, přerušila jsem ji. Já jsem souhlasila. Jsou to 2 různé věci. Tomáš se díval kolem nervózně. Jeho hosté sledovali scénu s fascinací. Možná bychom mohli mluvit soukromně Ne, řekla jsem pevně. Myslím, že tvoji přátelé by měli slyšet, co mám říct. Viděla jsem, jak Klára stuhla. Tomáš se snažil usmát, ale to vypadalo spíš jako grimasa. Všichni, zvedla jsem hlas,
Dovolte mi představit se. Jsem Jana Nováková, Tomášova matka, ta, o které jste pravděpodobně nikdy neslyšeli. Někdo v davu se nervózně zasmál. Ostatní mlčeli. Chtěla bych vám říct něco o tomto krásném domě, ve kterém stojíte. Vidíte ten bazén za oknem? Tu nádhernou terasu? Ten luxusní nábytek? Tomáš zbledl. Mami, prosím, já jsem to zaplatila, pokračovala jsem, ignorujíc ho. 5 milionů korun jako zálohu na tento dům. Z úspor, které mi zanechal můj zesnulý manžel. Ticho bylo hluboké. Mohla byste slyšet pád špendlíku. A nejen tento dům, vytáhla jsem složku z kabelky. Tady je seznam všeho, co jsem pro svého syna a jeho rodinu udělala v posledních 10 letech. Auto Mercedes-Benz za 1,2 milionu. 500 000 na firmu, která zkrachovala po 8 měsících. 300 000 na renovaci kuchyně. 200 000 ročně na soukromou školu pro vnuka. Pojištění, dovolené, půjčky, které nikdy nebyly splaceny. Tomáš vystoupil vpřed. To stačí. Celkem, zvedla jsem hlas přes jeho, jsem za posledních 10 let svému synovi a jeho rodině dala přes 12 milionů korun. Někdo v davu vydechl. Slyšela jsem šeptání. A víte, proč vám to říkám? Dívala jsem se přímo na Tomáše. Protože dnes odpoledne mi můj syn napsal, abych na jeho narozeniny nepřicházela. Že mám starý vkus. Že bych byla trapas před jeho novými přáteli. Klářin obličej zrudnul. Několik lidí v davu se na ní podívalo. Takže jsem udělala něco, co jsem měla udělat už před lety. Pokračovala jsem. Zavolala jsem do banky a zrušila všechny platby, všechny převody, všechny plné moci. 127 pravidelných plateb, které šly z mého účtu na podporu této rodiny. Tomáš upustil sklenici. Rozbila se na podlaze, ale nikdo si toho nevšiml. Od zítřka, řekla jsem klidně, si budete muset platit svůj vlastní životní styl. Hypotéku na tento dům, kterou jsem dosud platila já. Leasing na ta auta, venku, všechno. Ty to nemůžeš udělat. Zasykla Klára. Konečně našla hlas. Máš závazky? Jaké závazky? Otočila jsem se k ní. Závazek nechávat se zneužívat, ignorovat, ponižovat. Veronika se protlačila davem. Měla slzy v očích. Babičko, já nevěděla, Víme, miláčku, řekla jsem jemně. Ty jsi jediná, která byla ke mně vždycky laskavá. Pak jsem se otočila zpět k Tomášovi. Víš, co je nejsmutnější na tom všem? Ne ty peníze. Ne ani ta ponižování. Je to, že jsem si myslela, že si kupuji tvoji lásku. A ty jsi myslel, že ji prodáváš. Položila jsem složku s dokumenty na stůl vedle něj. Tohle jsou kopie všech finančních transakcí mezi námi. Pro tvoje záznamy. A tenhle. Vytáhla jsem poslední dokument. Je právní dokument o tom, že všechny předchozí půjčky považuji za dary. Nemusíš mi je vracet. Považuj to za můj poslední dar k 50. Tomáš na mě jen zíral, neschopný slova. Ale odteď, pokračovala jsem, si na vlastní pěst. Žádné další peníze. Žádná další záchrana. Žádné další ignorování tvého chování. Protože jsem měla strach, že tě ztratím. Otočila jsem se k davu. Omlouvám se, že jsem přerušila vaši oslavu. Bavte se dál. Je to krásný dům, že ano? Určitě stál za všechny ty peníze. Začala jsem odcházet, ale Tomáš mě zastavil. Chytil mě za paži. Mami, počkej, my můžeme o tom mluvit. Podívala jsem se na jeho ruku na mé paži, pak mu do očí. Ne, Tomáši. Mluvení skončilo. Mluvila jsem roky. Prosila, doufala, teď je čas jednat. Uvolnila jsem se z jeho sevření a pokračovala ke dveřím. Veronika mě doprovodila ven. Babičko, je mi to tak líto. Kdyby věděla, není to tvoje chyba, zlato, pohladila jsem ji po tváři. Zavolám ti zítra, ano? Kývla, slzy jí stékaly po tvářích. Když jsem vyšla z brány, ohlédla jsem se zpět na dům. Z oken zněla znovu hudba, ale tiší. Představovala jsem si konverzace uvnitř. Šok. Odsuzování. Možná i nějaký respekt. Vytáhla jsem telefon a zavolala si další taxi. Zatímco jsem čekala, zapnula jsem ho. 27 zmeškaných hovorů. 15 zpráv. Všechny ignorovala jsem. Místo toho jsem napsala jednu zprávu. Lorene, mé nejlepší přítelkyni.
Potřebuji víno a povídání. Jsi volná? Odpověď přišla okamžitě. Jsem u tebe za 20 minut. Co se stalo? Dlouhý příběh. Konečně jsem se postavila. Když taxi přijelo, naposledy jsem se podívala na vilu. Moje investice. Můj příspěvek k Tomášově úspěchu. A moje lekce o tom, že peníze nekoupí respekt ani lásku. Ale svoboda. Tu si můžete koupit. Tím, že přestanete platit za lidi, kteří vás nemají rádi. Banka otevírala v 9 ráno, ale já jsem tam byla 20 minut předtím. Noc byla překvapivě klidná, poprvé jsem dlouho spala bez prášku na spaní. Odhodlání mi dodávalo sílu. Když banka konečně otevřela, jsem první klientka. Mladá žena za přepážkou se na mě přívětivě usmála. Dobré ráno. Mohu vám pomoci? Potřebuji mluvit s paní Svobodovou, odpověděla jsem. Linda Svobodová pracovala v bance už skoro 30 let a byla to osoba, ke které jsme s Petrem vždy chodili. O pár minut později jsem seděla v Lindině kanceláři. Za ta léta se moc nezměnila. Stejné úhledné šedivé vlasy, stejné pozorné oči za tenkými brýlemi. Jano, to rád vás vidím, potřásla mi rukou. Byla jsem informovaná o včerejším telefonátu. Všech 127 plateb bylo pozastaveno, jak jste požadovala. Děje se něco? Podívala jsem se jí přímo do očí. Chci je zrušit navždy. Všechny. A odebrat Tomášovi přístup k mým účtům. Linda si sundala brýle a otřela je kapesníčkem gesto, které jsem si všimla, když přemýšlela o něčem důležitém. Jano, známe se už roky. Jste si jistá? Je to poměrně radikální rozhodnutí. Jsem si naprosto jistá. Přikývla a začala něco psát do počítače. Dobře, připravím všechny potřebné dokumenty. Bude to chvíli trvat. Máte opravdu hodně automatických plateb. Zatímco systém generoval dokumenty, Linda vytáhla tlustou složku. Tady jsou výpisy všech vašich pravidelných transakcí za poslední rok. Možná by bylo užitečné, abyste si je prolistovala, abyste na nic nezapomněla. Otevřela jsem složku. Stránky a stránky výpisů. Každý řádek jsou peníze odcházející z mé kapsy do kapsy mé rodiny. První položka. Měsíční platba hypotéky na Tomášův a Klářin nový dům. 52 000 korun. Vzpomněla jsem si na den, kdy mě Tomáš přivedl k tomu domu. Mami, tohle je dokonalé místo pro naši rodinu. A pro tebe taky. Je tam pokoj pro hosty s vlastní koupelnou v přízemí. Nebudeš muset chodit po schodech. Pokoj pro hosty, ve kterém jsem nikdy nespala a do kterého mě ani nepustili. Další položka, pojištění na Klářino auto. Luxusní SUV, které prý potřebovala pro práci s vysokourovňovými klienty. 14 000 korun čtvrtletně. Pokračovala jsem v listování. Členství v golfovém klubu, kde Tomáš budoval obchodní kontakty. Účty za soukromou zubní kliniku, protože Jakub potřebuje specialistu. Školné Veroniky na univerzitě, jediné peníze, kterých jsem nelitovala. Každá účtenka přinášela vzpomínky na konverzace, na žádosti, někdy i na slzy. Mami, teď jsme opravdu na mizině. Babičko, to je nejnovější model. Bez něj budu mezi spolužáky jako bílá vrána. Jano, přece nechceš, aby tvůj vnuk trpěl komplexy. Účtenka za účtenkou, stránka za stránkou. Mapa mé naivity a jejich chamtivosti. Tady jsou dokumenty na zrušení všech plateb. Lindin hlas mě vrátil do reality a formulář na odvolání plné moci. Pečlivě si to pročtěte a pokud souhlasíte, podepište. Vzala jsem pero a podepsala bez váhání. Jano, Linda stlumila hlas. Jestli potřebujete pomoc, nějakou radu. Je v pořádku, Lindo, usmála jsem se. Poprvé za dlouhou dobu je opravdu všechno v pořádku. Když jsem vycházela z banky, cítila jsem se lehčí. Jako bych se zbavila neviditelné zátěže, která mě táhla dolů celé roky. Moje další zastávka byla kancelář právníka. František Černý pracoval s naší rodinou už od doby, co žil Petr. Šedivý plnovous mu za ta léta narostl delší a brýle tlustší, ale lstivý třpyt v očích zůstal stejný. Paní Nováková, to je milé překvapení, ukázal na židli. Co pro vás mohu udělat? Chci změnit svou závěť, řekla jsem klidně a sebevědomně.
a zřídit doživotní trust na ochranu mého majetku. František zvedl obočí. Mohu se zeptat, co vás k tomuto rozhodnutí vedlo? Rodinné okolnosti se změnily. Nechtěla jsem zacházet do detailů. Potřebuji vědět, jak mohu legálně a bezpečně spravovat své finance bez zásahu syna nebo jeho rodiny. Přikývl, aniž by se ptal navíc. Existuje několik možností. Proberme každou z nich. Strávili jsme další hodinu diskuzí o neodvolatelných trustech, finančních plných mocích a podmíněných ustanoveních v závěti. František si dělal poznámky a vysvětloval právní jemnosti. Měla jsem podivně svobodný pocit při přijímání těchto rozhodnutí. Když jsme skončili, měl jsem telefon plný zmeškaných hovorů. 23 od Tomáše, 9 od Kláry, 5 od Jakuba, ani jeden od Veroniky. Mohu mít dokumenty připravené do konce týdne? Zeptal se František, když mě doprovázel ke dveřím. Čím dříve, tím lépe, odpověděla jsem. A Františku, děkuji. Přikývl s porozuměním. Víte, Jano, Petr vždycky říkal, že jste silnější, než to vypadá. Jsem rád, že vidím, že měl pravdu. Vyšla jsem z kanceláře s lehkým úsměvem. Petr vždycky si mě viděl jasně. Cestou domů jsem se zastavila v supermarketu. Poprvé za dlouhou dobu jsem nakupovala jídlo jen pro sebe. Nemyslela na Tomášovi preference ani na Jakubovi oblíbené sušenky. Byl to podivný, ale příjemný pocit myslet pouze na vlastní touhy. Doma na mě čekalo překvapení. Veronika seděla na verandě, objímající svá kolena. Když uviděla mé auto, vyskočila. Babičko! Přiběhla ke mně, pomáhala mi s taškami. Volala jsem celý den. Proč si nezdvihala? Podívala jsem se na vnučku pozorně. Veronika vypadá tak podobně jako já, když jsem byla mladá. Stejné hnědé vlasy, stejná umíněná rýha mezi obočím, když se strachovala. Měla jsem pracovní den, miláčku. Otevřela jsem dveře. Pojď dál a řekni mi, co se stalo. Vešli jsme do kuchyně. Veronika se posadila ke stolu, nervózně poklepávající prsty na desku, zatímco jsem dávala nákup. Babičko, co se děje? Táta je v panice. Říká, že jsi zablokovala všechny platby a neodpovídáš na telefon. To je pravda, klidně jsem vytáhla konvici. Rozhodla jsem se ukončit finanční podporu vaší rodiny. Ale proč? Slyšela jsem v jejím hlase upřímný zmatek. Stalo se něco. Tvůj otec včera zrušil mé pozvání na jeho narozeniny. Řekl mi, že bych byla trapas, že mám starý vkus. Veronika zbledla. Cože? To není možné. Táta celý týden říkal, jak je důležité, abys tam byla. Mám tu zprávu, vytáhla jsem telefon a ukázala jí. Veronika, to byla poslední kapka. Celé roky jsem platila za všechno od vašeho domu po Jakubovi tenisové lekce. A po celou tu dobu jsem cítila, že mě využívají. Včera jsem dostala potvrzení. Veronika mlčela, zírající do své šálku. Pak se na mě podívala. Víš, vždycky jsem to viděla. Jak tě, využívají, zvlášť máma. Snažila jsem se s tátou mluvit, ale vždycky jí hájil. Přikývla jsem. V hloubi duše jsem vždycky věděla, že Veronika chápe víc, než ukazovala. Co se teď stane? Zeptala se tiše. Myslím, mají spoustu plateb, půjček. Budou si muset poradit sami, pokrčila jsem rameny. Tomáš je stavební inspektor. Tvoje matka je úspěšná realitní makléřka. Poradí si. Ale babičko, dům, který jsem pomáhala platit. Ano, teď si ho budou muset platit sami, nebo ho prodat a stěhovat se do něčeho, co si mohou dovolit. Telefon na stole znovu zazvonil. Tomáš, stlumila jsem ho, nebudeš odpovídat? Zeptala se Veronika. Ne dnes, zavrtěla jsem hlavou. Potřebuji čas se sebrat s myšlenkami a on potřebuje čas uvědomit si důsledky toho, co řekl. Veronika se na mě zamyšleně dívala. Víš, babičko, nikdy jsem tě neviděla tak odhodlanou. Usmála jsem se slabě. Ani já sama sebe už dlouho ne. Dopili jsme čaj v útulném tichu. Když se Veronika chystala odejít, objala mě pevněji než obvykle. Přijdeš za mnou znovu? Zeptala jsem se. Samozřejmě, odpověděla. Babičko, já nejsem na ničí straně v tomto konfliktu. Rozumíš tomu, že? Samozřejmě, pohladila jsem jí po tváři.
Tohle je mezi mnou a tvými rodiči. Netýká se to tebe. Po Veroničině odchodu zase stichlo. Zkontrolovala jsem poštu. Bylo tam oznámení o neúspěšném stržení z Jakubovy kreditní karty. Tak rychle? Zřejmě můj vnuk žil až na limit svého kreditu. Položila jsem dopis stranou a posadila se do křesla u okna. Telefon dále vibroval s příchozími zprávami a hovory, ale nebrala jsem si jich pozornost. Místo toho jsem vytáhla starý fotoalbum a otevřela ho na náhodné stránce. Fotografie z před 20 let já a Petr, mladý Tomáš a Klára, malý Jakub a Veronika na pikniku. Všichni se smějí. Kdy se věci změnily? Kdy se podpora stala povinností? Kdy se láska změnila v očekávání finanční pomoci? Zavřela jsem album a přešla k zrcadlu v předsíni. Žena, která se na mě dívala zpátky, vypadala unavená. Ale bylo v jejich očích něco nového odhodlání, které jsem tam neviděla celé roky. Je čas si vzpomenout, kdo jsi, Jano Nováková. Řekla jsem svému odrazu. Následující 3 týdny byly zvláštní směsí osvobození a bolesti. Tomáš a Klára učinili několik dalších pokusů mě ovlivnit od hrozeb právním krokem, které rychle ustaly poté, co jsem konzultovala právníka. Až po Tomášovo překvapení návštěvu s kyticí květin a omluvou, po které následoval další požadavek o peníze. Zůstala jsem neoblomná. Jak jsem se dozvěděla od Veroniky, museli prodat Klářino SUV a přestěhovali se do menšího bytu. Klára si vzala vedlejší práci a Tomáš konečně začínal brát iniciativu ve správě rodinných financí. Jakub k mému překvapení přijal nabídku práce u Františka Černého a zdálo se, že našel zálibu v právní oblasti. Viděli jsme se několikrát neohrabaná, ale postupně stávající upřímnějšími setkáními, kde nebyly žádné žádosti o peníze nebo výčitky. Veronika zůstala jedinou osobou v rodině, se kterou jsem udržovala pravidelný kontakt. Volala každý týden, zastavovala se na návštěvy a sdílela své novinky a plány. Byla jediná, kdo mě nabádal, abych nezadrhávala svůj vysněný výlet do Itálie. Na co čekáš, babičko? Řekla mi při jedné návštěvě. Kdo by si pomyslel, že v 70 letech začneš znovu žít? Měla pravdu. V následujících týdnech jsem se znovu spojila se starými přáteli, k nimž jsem ztratila kontakt, když jsem věnovala veškerý čas a energii rodině Tomáše. Přihlásila jsem se na kurz malování, o kterém jsem snila celé roky. Začala jsem plánovat cestu do Florencie a Říma s Lorenou. Poprvé za mnoho let jsem žila pro sebe. Jednoho rána, když jsem pila kávu na verandě a procházela katalog cestovní kanceláře, zazvonil zvonek. Otevřela jsem a našla Tomáše na prahu. Vypadal jinak unavený, pokorný, bez obvyklé jistoty. Mami, řekl tiše, můžeme mluvit? Váhala jsem, pak jsem ustoupila. Pojď dál. Vešel dovnitř a posadil se do obývacího pokoje. Všiml jsem si, že jeho oči sklouzávaly po fotografiích, na stěnách fotografie jeho dětství. Rodinné výlety, šťastné časy. Mami, začal, hlas se třese. Přišel jsem se omluvit. Opravdu se omluvit, nejen kvůli penězům. Čekala jsem v tichosti. Posledních pár týdnů bylo těžkých, pokračoval. Museli jsme se sestěhovat. Klára musela převzít další práci. Já. Poprvé za roky jsem opravdu musel zvládnout naše finance sám. A? Zeptala jsem se klidně. A uvědomil jsem si, co jsem ztratil. Ne peníze, mami. Tebe. Tvůj respekt. Tvoji důvěru. Slzy začaly stékat po jeho tvářích. Myslel jsem si, že tvoje pomoc je samozřejmá. Že když jsi máma, tvoje povinnost je pomáhat. Nenapadlo mě, že to není povinnost. Je to dar. A já ten dar promarnil. Seděla jsem vedle něj. Část mě chtěla ho obejmout, utěšit ho, jako když byl malý. Ale větší část věděla, že to je důležitý. Moment pro něj i pro mě. Tomáši, řekla jsem tiše, nejsem naštvaná kvůli penězům. Jsem smutná kvůli tomu, jak se ke mně choval. Jak jste mě s Klárou brali jako samozřejmost. Jako bych byla jen ATM stroj. Vím, přikývl, utírající si oči. A je mi to líto. Opravdu. Co řekla Klára? Zeptala jsem se. Zaváhal. Byla
Wütend. Na mě, ne na tebe. Řekla, že jsem to všechno zničil. Že kdybych tě třenej lépe, nic z toho by se nestalo. To mě překvapilo. Klára byla poslední osoba, od které bych čekala sebekritiku. Navštěvujeme manželskou poradnu, dodal tiše. Když jsme přišli o peníze, uvědomili jsme si, že náš vztah byl postavený na špatných základech. Přikývla jsem, nechávajíc ho pokračovat. Mami, nepřišel jsem tě žádat o odpuštění. Vím, že to bude trvat dlouho, než si ho zasloužím. Přišel jsem ti říct, že rozumím. A že na tom pracuji. Na tom, abych byl lepším člověkem, lepším synem. Podívala jsem se na něj svého syna, muže, kterého jsem vychovala, který mě zklamal, ale který teď, možná poprvé za roky, mluvil opravdově. Děkuji, že jsi mi to řekl, Tomáši. Řekla jsem nakonec. Nedokážu ti ještě říct, že všechno je odpuštěno, ale oceňuji, že jsi přišel. Přikývl, očekávající nic víc. Ještě něco, dodal. Vstávaje. Veronika mi řekla o tvém výletu do Itálie. Jsem rád, zasloužíš si to. Po jeho odchodu jsem seděla dlouho u okna, přemýšlejíc o jeho slovech. Byla to opravdová omluva, nebo jen další manipulace? Čas ukáže. Ale i kdybys to byla opravdová omluva, věděla jsem, že se už nikdy nevrátím ke starému způsobu života. Nikdy víc nebudu rozpouštět se v potřebách jiných na úkor vlastní důstojnosti. 3 měsíce později jsem seděla na terase malé restaurace v Toskánsku, popíjejíc vynikající místní víno. Vedle mě Lorena vášnivě psala něco do svého cestovního deníku. Nemůžu uvěřit, že jsme tady opravdu, řekla jsem, dívajíc se na malebné kopce pokryté vinicemi. Petr by byl tak šťastný. Byl by na tebe pyšný. Lorena zvedla sklenici. Na novou Janu. Usmála jsem se, cinkající sklenicí s přítelkyní. Hodně se změnilo za těch 6 měsíců od toho rodinného setkání. Tomáš a Klára vyvinuli skutečné úsilí na zlepšení jejich situace i vztahu. Viděli jsme se několikrát opatrná, ale postupně upřímnější setkání bez žádostí o peníze. Jakub se etabloval v právní oblasti a našli jsme společnou řeč založenou na skutečném zájmu, ne finanční závislosti. Veronika zůstala mým nejbližším spojencem v rodině, stále volající, navštěvující, sdílející radosti i starosti. A já? Já jsem konečně žila. V 72 letech jsem si konečně dovolila být hlavní postavou vlastního příběhu místo věčné statistky. Na co myslíš? Zeptala se Lorena, přerušujíc mé myšlenky. Na to, jak moc se můj život změnil za posledních 6 měsíců, vzala jsem další doušek vína. Kdo by si pomyslel, že v 72 letech začnu znovu? Lorena se zasmála. Vždycky jsi byla silnější, než si smyslela, Jano. Jen si konečně dovolila té síle ukázat se. Přikývla jsem, dívajíc se na zapadající slunce, barvící kopce do zlatých odstínů. Lorena měla pravdu. Celý život jsem dávala svou sílu druhým manželovi, synovi, jeho rodině. Teprve teď, na sklonku let, jsem konečně našla odvahu použít ji pro sebe. Telefon zavibroval zpráva od Veroniky s fotkou jejího nového bytu. Babičko, nemůžu se dočkat, až se vrátíš a uvidíš to na vlastní oči. Doufám, že je Itálie krásná. Usmála jsem se, odpovídajíc na zprávu a připojujíc fotku toskánské krajiny. To pouto s vnučkou bylo drahocenné. Jediná rodinná nit, kterou jsem si ponechala, protože byla založená na opravdové náklonnosti, ne finanční závislosti. Večer, zpátky v našem útulném hotelu, jsem se usadila s knihou na balkóně. V vedlejším pokoji Lorena telefonovala s dcerou. Slyšela jsem její smích oknem. Přemýšlela jsem o tom, jak jsem se celý život bála být sama. Jak jsem se držela nezdravých vztahů jen kvůli strachu z osamělosti. A jak paradoxně to bylo právě rozhodnutí pustit tyto vztahy, které mi přineslo opravdovou svobodu a radost. Ano, v mém životě bylo méně lidí. Ale ti, kteří zůstali Veronika, Lorena, další přátelé, s nimiž jsem obnovila kontakt, byli tam z opravdových důvodů. Z lásky, respektu, skutečného zájmu o sebe navzájem. Vzpomněla jsem si na Klářina poslední slova při té oslavě. Budeš toho litovat, až budeš úplně sama.
Ale já nebyla sama. Byla jsem se sebou. Poprvé za roky opravdu se sebou, nerozpuštěná v potřebách druhých. S Lorenou jsme plánovali zítra navštívit místní vinařství a pak malé muzeum v sousedním městě. Žádné přísné harmonogramy, žádné závazky, jen věci, které nám přinášely radost. Takový se stal můj život od toho rozhodného kroku před 6 měsíci život, kde jsem si konečně dovolila být hlavní postavou místo věčné statistky. Vzala jsem doušek teplého večerního vzduchu, naplněného vůní Toskánska. Petr by byl potěšený. Vždycky říkal, že si zasloužím víc, než si sama dávám. A i když to trvalo mnoho let a bolestné probuzení, konečně jsem pochopila, že měl pravdu. V 72 letech jsem se konečně naučila tu nejdůležitější věc, milovat sebe tak, jak jsem milovala druhé. A to byl nejkrásnější objev mého života. Telefon znovu zavibroval. Tentokrát Tomášovo číslo. Dříve bych okamžitě zvedla, připravená přerušit jakoukoliv činnost kvůli jeho volání. Ale teď jsem telefon jen odložila stranou. Cokoliv můj syn měl říct, mohlo počkat. Teď byl můj čas. Zvedla jsem oči k hvězdnému italskému nebi a usmála se. Všech 107 účtenek, všechny roky obětí a ústupků, to všechno bylo v minulosti. Před mnou byla jen svoboda. Svoboda být sebou samou, bez ohledu na cizí očekávání a nároky. A byla to ta nejkrásnější svoboda, jakou jsem kdy zažila.